díky pozornosti může být vnímaný projevený svět. Sami dobře víte, že kde nejde vaše pozornost, tak to pro vás neexistuje. Určitě jste už mnohokrát zažili, kdy jste šli a dívali jste se na něco a přitom jste to vůbec nevnímali. Čili to znamená, že oči to vidí, ale to vůbec nic pro vás neznamená, protože když tam není vaše pozornost, tak vy to vůbec nevnímáte. Je to tak? Oči se dívají na cokoliv a když jste pozorností někde jinde, nevidíte to. Vůbec to dokonce pro vás to neexistuje, nevnímáte. Takže sami víte, jak je důležitá pozornost. Bez pozornosti není projevený svět. Pozornost vychází z pozorovatele. Pozorovatel určuje, čemu tu pozornost bude věnovat. Když se pozornost ztrácí v obsahu mysli, stáhne to i toho pozorovatele a vy jste plně pohroužení a stotožnění s tím, co vám mysl předkládá. Takže ve stručnosti, to, co se vám děje, do jakých situací se dostáváte, je na základě toho, že se necháte strhnout nějakým obsahem, pocitem, emocí. A podle toho se ta situace nebo ten váš životní příběh odvíjí. Jak jednoduché. Nic víc nepotřebujete vědět. A přitom vy určujete, čemu dáváte pozornost. To, že vás tak strhávají ty pocity, emoce a obsah mysli je proto, že se to stalo takovým mechanismem, takovým, mysl si na to zvykla a ten člověk vlastně ani o tom neví, že vlastně on je strůjcem toho, co se mu vlastně v životě stává. Každé vychylení z rovnováhy, i sebe menší, tak vás vlastně dostává na takovou takzvanou houpačku. Proč? Protože jakékoliv vychylení z rovnováhy, tak je tady vlastně fungující princip, to je samotné vědomí, pro ten princip je přirozené to stále uvádět do té rovnováhy. Aby to bylo pořád v rovnováze, je to v celé přírodě, je to i v každé bytosti, v každém člověku. Takže když se dostanete do jakékoliv nerovnováhy, a nerovnováha je, když se ten pozorovatel s tou pozorností stotožní s jakýmkoliv vlastně obsahem mysli. A to jsou pocity, emoce, myšlenky. A to se rozhoupe. Ano? Ta rovnováha se tím vlastně rozhoupe. Kdyby člověk byl tím vědomým pozorovatelem, což je pro něho naprosto přirozené, tak to zůstává vlastně v té rovnováze. Samozřejmě můžete říct, že se ještě chcete houpat, tak potom tady to neposlouchejte. Co je vám říkat? Pokud ještě se chcou takový, co ještě říkají, ale my se houpat chceme, tak to je v pořádku. Tak ať se houpou, ono se to jednou dohoupe. Takže vlastně z toho vychází i to, na co se velice často ptáte, že přece máte pomáhat, máte přece dělat dobro, máte vykonávat dobro. Vždyť přece to se všude píše, všude se o tom mluví. No jenomže právě vykonávání dobra to rozhoupe a ten princip automaticky to vlastně vede k té rovnováze. No tak se zadělává na zlo. To zlo to zase vyváží. Ano? To zlo to zase vyváží. Takže to je stále vlastně, to jsou dvě misky a má to být takhle v rovnováze. Tak proto vlastně se vás vede k tomu, abyste byli tím vědomým pozorovatelem
a tam automaticky se to uvede samo do té rovnováhy. Je to stav, kdy sami už máte ty prožitky, kdy všechno plyne samo, kdy říkáte, tam je nám někde fajn. A to je vlastně ten stav té rovnováhy, té harmonie. Takže teorii všichni dobře znáte, takže přistoupíme k praxi. Nebojujte s myšlenkami, nebojujte s pocity, nebojujte s tím, co se ve vás najednou objeví. Když přijdou myšlenky, tak je tam nechte, vůbec nic s nimi nedělejte, určitě je neodmítejte. Jenom si je uvědomujte, nehodnoťte, je jedno, jaká myšlenka přijde. Zpočátku vy, co ještě třeba nevyciťujete sebe, jako ten pocit existence, tak můžete tu pozornost vést třeba na chvilku k nádechu, výdechu. Tím se uklidní i mysl, i vy se tak nějak naladíte, protože to je cílená pozornost, je to koncentrace, je to berlička. A vy, co už vyciťujete ten pocit existence, to je ten pozorovatel. Pozornost, to každý víte, co je. Je to tak? No tak se zadíváte na lampu a to je vlastně, tam vedete tu pozornost. Kdekoliv vedete, tak to je ta pozornost. A ta pozornost vychází z toho pozorovatele. A pozorovatele, to jste vy, můžete vyciťovat na základě, je to takový neutrál, takový ten pocit existence. A z toho vychází ta pozornost. Takže být vlastně vědomým pozorovatelem, to je ten stav té rovnováhy, té harmonie. Není to stav v uvozovkách konečný, je to takový mezistupeň, ale v podstatě nic víc, proto ani bytost nemůže udělat. To je dobře. Ostatní už pak jde samo. Tak se stišíme, uvolníme, protože to je v uvolnění.